Zdur z děcka, tuž já jsem Ruda. Ruda z Ostravy, ale jinak všetci chlapi v robotě mi říkají Ostravák, bo žiju v Ostravě, tuž to je logické, ne? Čau, ahoj vám všem. 17. července vás všechny srdečně zveme na Valašský Big Beat Fest v Liptále. Nezapomeňte, Jarda Bobovský a kapela Premiér se na vás všechny moc těší. Informace veškeré najdete na www.valašskybigbeatfest.cz. Takže ještě jednou, 17. července, čau, ahoj. Které kapely přijedou? AC/DC, tira, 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 Metallica, Nothing Else Matters, Led Zeppelin, kurde, Rolling Stones. Ne, dobré, no tak tu ty kapely, které jsem teraz jako jmenoval, tak ty přijedou příští rok, jo? Ale teraz je 10. roční. Teraz to bude profi jak svině. Kapela vohnout děcka, jak mají ten fajný hit ta ganja. Nebo se to jmenuje, nebo se to čte ganga? To je jedno, děcka. Čau lidi, jsme kapela Informace, která hraje Ine Cafe Revival. Vystoupí tam skupiny například Vohnout, Premiér, Ruda z Ostravy, Informace a vítěz soutěže o zlatou desku Valašského Big Beat Festu. Kurde, maras akce jak svině. 17.7. Liptál, ne, to je ve Vsetíně. Kurde, čekuj, jo? Je to pátek, děcka, od 18 hodin. Už se na vás všechny těším.